Ježíš, kolik máš už těch hub? Tam je taky ještě. A co s nima budeme dělat? Čuchat k ním a voněj hezky. Ty taky, tak si je polož na zem a utrhni i ty další. A mám to poslat dědovi, že si našel houby? A jo? Yeah! To nevadí, vstávej! Vstávej! Ah! Ne, do toho je nedávej, tam byly hovínka v tom. Ukaž mi ty houby, pojď mi je ukázat. Hezký. Kolik jich máš? Strašně moc. Holko, ticho. Ukáž, pojď mi je ukázat, já se podívám, co to je za houby. Co to je za houby? Ježiš, těch je. A voněj? Čuchal jsi k ním? Jsou voňavý? Myslíš, že by se dali jíst? Zeptáme se dědy. Zavoláme mu, jo?